hnízdí Sněhurka. Na motivy pohádky bratří Grimmů. Scénář hrají v českém znění Vladimíra Včelná, Ilona Svobodová, Martin Sobotka, Stanislav Lehký, Rudolf Pechan, Jiří Švarc, Bohuslav Kalva, Luboš Bíža, Tomáš Borůvka, Vlastimil Zavřel, Jan Šimik, Milan Bouška, Bohumír Starý. Kamera. Střih. Hudba. Režie. Vlasy černé jako eben, pleť bílá jako sníh. Arty rudé jako krev. Sněhurka, jeho veličenstva dcera nejmilovanější, no jak jinak, když je jediná, kterou on má. Dej Šaškovi, co si zaslouží. Jak ti závidím. Jedeš za dobrodružstvím do cizích zemí. To ne. Jedu bojovat. Do nebezpečí mezi útrapy. Útrapy? Muka a vřava války. Ha! Před za vítězstvím, v našem případě pouze vítězství, nebo smrt. Před! A s kým si budu povídat, tancovat a hrát? S tvojí matkou. To není moje matka. Ta pravá už dávno zemřela. Ano, ale máš krásnou nevlastní matku. Helma je hotová. Jsme o kousek dál. Na cestě za pravdou. Děkuji. Dík. Vykopejte jednou pořádné železo místo těch dráhokamů. Zaslouží si to.
Odstrčit. Dešťový mrak v korunní síni. No, pryč s ním. Je to sem? Vy jste ještě tady, vaše veličenstvo? Už nastal čas. Pro štěstí, aby se zvrátil domů. Musím jít. Vládni zatím moudře. Och, pane, žádné obavy. Vaše krásná královna a já budeme vládnout tak dobře, že po návratu své království ani nepoznáte. S Bohem. A nyní rád bych rozjímal, než řeknu své poslední s Bohem. Jděte. Je jen v rukách božích, zda se z této výpravy ještě vrátím. Dávám ti volnost. Ne, musím tady zůstat. Proč bys musel? Moje srdce mi nedovolí odejít. Až tady nebudu, buď ostražitý a ochraňuj sněhu ruku. Postav se! Postav se! Opatrně. Před! Opatrně. Opatrně. Ach bože, snad to bude fungovat. Vidím nový vladař na trůně, neodvažuji se ani podívat na takovou nádheru. O, vaše veličenstvo. Dámy a pánové, taková krása.
Sněhurko. Stehna pevně přimáčknu. Tělo zpřími. Jak pytel brambor. Líbí se mi nahoře. Mám pocit, že není nic, co bych nemohl udělat. U rytíře pravdy je domýšlivost nebezpečná. Můžeš jít. Pospěšte si vy dva. Dobrá. Tato truhla je určena pouze pro krále. Jen on je jí hoden, nikdo jiný. Rozumím. A jednej vždy jen ve jménu pravdy. Ve jménu pravdy. Ve jménu pravdy. A nezapomeň se vrátit hned, jakmile vyplníš úkol, kterým jsi byl pověřen. Vrátím se hned, není strach. Já. On je náš nejdokonalejší výtvor. Snad budeš mít sílu odolat pokušení, se kterým se setkáš ve světě mocných a vlivných. Jestliže ale odbočíš ze své cesty, budeš zničen. Tak to stačí. Tak to stačí. Dámy, pozor, žádné chybné pohyby, nebo? O, jak je půvabná ta malá tanečnice, její matka byla zrovna taková. Vaše veličenstvo, už jste někdy viděla takovou krásu? Její krása je pokořující. Tak se na ní jednoduše nedívejte. Sněhurko? Zítra pojedeš do královského loveckého sídla v Berenta. Hurá! Vydáme se na cestu do velkého světa! Jak se naučí povinnostem panovníka? Na koleno? Zkušenostmi. Amen. No. Pouze šašek oklame šaška. Vy jste na světě ta nejkrásnější. A vždycky budu. Tak proto ji posíláte do té divočiny? Ne, chci říct do loveckého sídla. Do Berentalu, kde bude pod přísným dohledem. Ty je doprovodíš a dáš pozor, aby se příliš neoddávala učení. To je jen mezi námi. Denně vám budu posílat zprávy o tom, jak málo se naučila. Sněhurko, můžeš si sebou vzít čaška, aby ti dělal společnost.
Ty máš doručit truhlici králi osobně a nikomu jiné. Tak zní příkaz. Já jsem tu teď král. Rozumíš? Já jsem teď vladař. Co jsi mi přinesl? No? Přinesl jsem vám pravdu. Ha, velmi užitečný dárek. Takový, co by měl mít každý král. Pravda, vaše veličenstvo, je nám zjevena prostřednictvím Ježíše Krista, jediného syna Božího. Tahle pravda se vyznává pouze v kostele. On se rouhá. Bude hnít v pekle na věky. Slyšel jsi? Nařiďte tu truhlu otevřít. Všechno má svůj čas. Zůstaneš jako náš host? Tvoji truhlu otevřeme za Úsvitu. Zeptejte se zrcadla, co si přejete vědět a uslyšíte pravdu. Mluvte, vaše veličenstvo. Zrcadlo. Zrcadlo, řekni mi. Kdo je na světě nejkrásnější? Vy, vaše veličenstvo. Vy jste ze všech nejkrásnější. Oh, to zrcadlo potěšilo mé osamělé ženské srdce. Proč skrýváš svůj obličej, rytíři? Nemáš nic důležitějšího, na co by ses chtěla zrcadla zeptat? Nejprve tebe a zrcadlo královsky pohostí. Budeme jíst a pít a pak bude následovat turnaj. Ha, budeš soupeřit s udatnými rytíři z mého dvora. Co to znamená? Zrcadlo znovu promluví, až uplyne 7 dní. A proč? Protože pravda je vzácná. Co to asi nese? Přijete si, princezno? Princezna se již nadále učit nebude. Nikdy. Doufám, že je to jasné. Ano, ale... Žádné, ale od tohoto okamžiku budou jenom hry a zábava. Sněhurka se už toho naučila dost. Princezna se nikdy nenaučí dost. Tak měl osobní rozkaz. A král? Jaký král? Kde? Ty vidíš krále? Špatně jsi se vyspala? Jsi rozmrzela od té doby, co jsme sem přijeli. Asi ano. Buď ráda. Je konec nudnému učení. Každý den budou prázdniny. Ano. To je nápad Macechy. Takže... Takže je předem zamítnut? Jsi jen Šašek. A přesto dáme na to, co říkáš. Ale nejsem jediný, kdo je tu Šašek. Ne. To záleží na původu.
Myslíš, že jsem se narodil jako princ? A byl jsem začarován? Princ. I když má princ královskou krev, může být šašek. Konec nudnému učení. Jak jsem řekl, teď bude hodina názorného vyučování. Hm? Červenka. Ko, ko, ko. Vrána. Píp. To je slavík. A teď zkusíme hmat. Zavři oči. Dříza. Stráž. To je klec. Klec na princeznu. Můžeš se vrátit domů. Já ještě zpět nemohu. Říká mi, že jsem silný, nejurostlejší rytíř na světě. Ještě neodložil své brnění. Zajímalo by mě, proč. Zrcadlo. Zrcadlo, řekni mi. Kdo je na světě nejkrásnější? Vy, vaše věčnost, vy jste na světě nejkrásnější. Jak je šťastná a veselá. Je příjemné se na ní dívat. Hej! Hej, hej! To je pravidlo hry. Musíš ho políbit, když jsi ho našla. Sněhurka musí políbit Čaška. Našel jsi Čaška, tak ho musíš políbit. Do toho, Sněhurko, no tak, udělej to. Zrcadlo? Zrcadlo, řekni mi, kdo je na světě nejkrásnější? Vaše veličenstvo, vy jste nejkrásnější, to je pravda. Ale Sněhurka je tisíckrát krásnější.
Na zdraví. Jaké máš zprávy? Vše bylo vykonáno dle vašeho rozkazu. Hraje si s místními dětmi a vyučování vůbec nepostrádá. A jak vypadá? Úžasně. Vzhledem k tomu, jak je malá, vyrostla a je krásnější. Opravdu je taková? Ne. Hloupě jsem se přeřekl, myslel jsem roztomilá no. A tlustá. Bravo! Výborně! Tvé zrcadlo lže. Zrcadlo? Hoďte tuto nevěrnou hromadu železa psům! Zrcadlo mluví vždy pravdu. No, co to je? Chci, abys mi řekl, co to je? Říkám ti, že tvé zrcadlo lže. Nikdy nelže. Pak tedy lžeš ty. Tahle ta spojka je nejslabší částí a když se hned nevrátí, zlomí se. Tím ztratí kontrolu nad oběma nohama. Existuje pouze jedno řešení. Tvrdší materiál. To je jediná možnost. Pokračujeme v pátrání, ale v našem dole nic takového nemáme. Nevím, co bychom měli dělat. Toto je třetí zpráva, kterou od nás dostal. Snad jí tentokrát nenechá bez povšimnutí. Ale on ví, že to moc dlouho nevydrží. Co budeme dělat, jestli se zlomí? Nevrátil. Co ho drží na královském dvoře? Tolik touží potom, aby byl jiný než my ostatní. Cililink! Začíná být drzý. Raději mu připomenu, jaké jsou jeho povinnosti. Kdybyste, Šašek potřebuje být upomínán. Třikrát denně. Každý den v roce je úkolem Šaška všechny nás rozesmát. A jestli ne, tak... Zemřeš. A jestliže zemřu, nechám to málo rozumu, co mám tomu knězi, který jeho nejvíc hoden. To je od tebe velmi šlechetné. A kdo by to tak měl být? Ten, co se směje nejhlasitěji. To dává smysl. Nic tomu není. Pak to tedy všechno byla pravda. To znamená jen to, že Sněhurka je mladší. A to není důvod k úzkosti. Přísahám, že tu urážku si zodpovíš ty. Její dětskost se nemůže vyrovnat vaší zralé kráse. Kdo jsi? A odkud přicházíš? Jsem váš oddaný služebník. A co když tě moje příkazy přivedou do pekla? Vyzkoušejme tvoji náklonnost. Zabij Sněhurku. Přines mi její srdce a játra na důkaz, že nežije. A když splníš svůj úkol, černý rytíři, budeš bohatě odměněn.
Mícháme těsto na palačinky. A teď ty. Míchám, aby byly křehké a tenké. Teď palačinku vyhodíme a tím ji obrátíme. Hop, zkus to. A ještě máslem pomaštěná je lesklá a zářivá jako ty. Merci. Aha. Houby jsou připraveny a nejsou připáleny. A další máme připravenou, ruku svou měj nataženou. Palačinko, leď, ať se tady spěje. No a ještě. Palačinko, leď, ať si tady zpět. A teď ty. Palačinko, leď, ať si tady zpět. Královský výkon. Palačinko, leď. Hip, hop. Dobré. Palačinko, leď. Velmi dobré. Pim, pong. Je to silé. Palačinko, leď. Žádná zpráva? Co se mohlo stát? Stále jen čekáme. Přines pravdu. Pravdu! Kde je Sněhurka? Není nikde k nalezení. Tady je! Horní šachše! Našla jsem ho tady na zemi, on nic neudělal! On je vinen! Zastavte ho, učíká! Thank you.
zrcadlo je němé. Udělej něco, ať se mnou znovu mluví. Je prostě unaven. Kdy se mnou bude zase mluvit? Zítra. A kde máš důkaz, že je mrtvá? A ti psi sežerou! Kde je královna? Šašek unesl Sněhurku a zmizel s ní v lese, vaše veličenstvo. Jak ukrutný čin. Nařizuji vám. Najděte princeznu a přiveďte ji. Pronásledujte toho, kdo ji unesl. Nebudu s ní mít žádné slitování. Dobrotivá královna nabízí 100 zlatých tomu muži království, který najde zrádce, co unesl princeznu, a přivede ho živého či mrtvého. Dobře vědí, že po únosci není nikde ani stopy. A nemyslím, že by to královně vadilo. Jo, víme, že Sněhurku nemohla vystát. Pryč z cesty! Andreasi, co tady děláš? Andreasi! Pík! Je tady někdo? Hodný pejsek.
Trvalo hodiny, než jsem něco chytil. Proč dnes nebrali? Je moc horko. Máš pravdu, jsou z toho líny. Večeře! Umírám hlady. Jsem nejídlo moc unavený, jdu si lehnout. Byl to těžký den. Podívejte, vrátil se. Náš holub. Je to on. Doufám, že tentokrát přinesl nějaké zprávy. To uvidíme. Pospěšte si. Já jdu. A co ty ryby? Uděláme je, až si odpočinem. Co se to tu dělo? Já nevím. To je nepořádek. Kdo seděl na mojí židličce? A kdo jedl z mého talířku? A kdo snědl moji mrkvičku? A pil z mého pohárku. A ujedl můj chlebíček. Pojďte se podívat. Pojďte. To je princezna, ale jak se sem dostala? Necháme jí spát. Našla polívku a tak tu máme aspoň něco k jídlu. To je ale nepořádek. Musíme to uklidit. Umíješ ty misky, prosím tě? Opět žádné zprávy. Žádný vzkaz od rytíře. Zase neodpověděl na naše poselství. Máme poslat další? Další vzkazy už posílat nebudeme. Víc už pro něj udělat nemůžeme. Svůj osud si musí vybrat sám. Vy vaše veličenstvo, vy jste nejkrásnější. Vy vaše veličenstvo, vy jste nejkrásnější. Vaše veličenstvo. Vaše veličenstvo, vy jste nejkrásnější. Ale Sněhurka, která žije z trpaslíky v horách, je tisíckrát krásnější. Ale Sněhurka. Vy vaše veličenstvo, vy jste na světě nejkrásnější. Vy vaše veličenstvo, vy jste na světě nejkrásnější. Zrcadlo, řekni mi, kdo je na světě nejkrásnější? Vy, vaše veličenstvo, vy jste na světě. Můj rytíři pravdy. Musím na pár dní odejít. Počkej tu na mne, můj oddaný rytíři. Dobrou noc. Zrcadlo,
Zrcadlo, pověs mi, kdo způsobil, že Sněhurka stále žije. A ukaž mi místo, kde ji najdu. Říkáš, že to byl rytíř v černém brnění? Byl zlý. Nechal mne žít. To tvá nevlastní matka nařídila černému rytíři, aby tě zabil. Cože? Uh-huh. Proč? Co jsem udělala? Král je ve svaté zemi, to je vše, co o něm víme. Vrátíš se? Jestliže ne, trůn by připadl tobě. Ale proč se nepostaral, aby byla Sněhurka v bezpečí? Věřil své ženě. Teď je to na nás. Musíme ji chránit. Můj otec snad není mrtev. Nepláč, není to jisté. Dej si pozor na svou nevlastní matku. Brzy zjistí, kam si odešla a pokusí se přijít. Nikoho nepouštěj do domu. Ale to snad ne. Musíš pochopit, že seš ve velkém nebezpečí. Opravdu? A proč si to myslíte? Hodně jsme se toho naučili. Chceš ještě? Hmm? Dobrá. Nemusíš se ničeho bát, my tě ochráníme. Ano, to je samozřejmé. To znamená, že tu s vámi mohu zůstat? Ano. To je báječné. Stejně mám zrovna prázdniny. Pojďte si hrát na slepou bábu. Když budeš udržovat dům čistý, tak tě za to budeme hlídat. Čistý dům? Já? To neumím. To se rychle naučíš. Doufejme. Posaď se, prosím. Děkuji. Vy jste všichni tak chytří. Ale ne dost. Co je to? Ozubené kolečko. Ozubené kolečko? Mhm. Ale proč se zlomilo? Protože tento kov není dost pevný. Nemáme tvrdší materiál. To je část starého dolu a teď je to naše dílna, kde brousíme a leštíme drahokamy, které dolujeme ve skále. Všechno si to tu děláme sami. Nestoj mi ve světle. Nemohu pracovat. Pojď se sem posadit. Ukaž. Jak se třpití. Tavíme si vlastní měď a železo. Pojďme, je tu horko, že? Ale proč si jednoduše věci, které potřebujete, nekoupíte? Mohli bychom, ale my si je radši děláme sami. Proto musíme pilně pracovat. A tak budeš celý den sama doma. Proto jsem ti říkal, že musíš být velmi opatrná. Nejlepší bude, když tě tu nikdo neuvidí. Jaká byla moje maminka? Tvá matka byla znamenitá žena, vznešená a krásná. Pomáhala tvému otci vládnout moudře a spravedlivě. Vždy za ním stála, oddaná, milující manželka. Ale přesto její štěstí nebylo úplné, protože neměli žádné dítě. A vyslovila přání. Kdybych tak měla dítě. Dítě s pletí bílou jako sníh. Rty rudými jako krev.
a vlasy černými jako ebenové dřevo. A o jeden rok později královna porodila dceru. S pletí bílou jako sníh, rty rudými jako krev a vlasy černými jako ebenové dřevo. Dali jí jméno Sněhurka. Když ti byly 2 roky, tvá matka ochořela smrtelnou nemocí. Po dlouhé době truchlení se tvůj otec znovu oženil. Ale proč mi chce ublížit? To musí být ze zloby a žárlivosti. Nikdy nesmíš té zlé ženě uvěřit. Neboj se, tady mě nikdy nenajde. Aha, tady jsou. Hledal jsem je celý týden. Ble. To nevypadá moc hezky. Stejně červené zelí nesnáší. Jediné, co umí, jsou palačinky. Máme je každý den. Už i vypadám jako palačinka. Nedali byste si pár výborných palačinek? No ne, žádné palačinky. Tak. Stále si jen stěžujete. Vy také nejste dokonalí. Cože my? Nikdy jsme neřekli, že jsme. No tak, vstávej. Čas na práci. Vstaň. Ty líný spáči. Nechal si za sebou pěkný nepořádek, když jsme co? Jaký nepořádek? Ty! Už si to nepamatuji, ale i tak je to pravda. No, myslím, že je časí. Podívejte se na ten nepořádek. Musím se tu pořádně uklidit. Všechno musím dělat sama. Nemrzí mě, že jdu pryč. Ani mě ne. No, tak pojďme. Ale já nemám peníze. No když jsi tak hezká, dovol staré ošklivé babizně, aby ti darovala hedvábný opasek. Zkus si ho. Jak ti sluší. Už nejsi nejkrásnější. Sněhurko! Našli jste ji? Nikde není. Sněhurko, kde jsi? Pozvi se! Na cestě! Ona leží na cestě! Sněhurko! Bože. Co je to? Jurku, co se jí stalo? Se stalo? Opasek je moc utažen, rozvažte ho! Kde ho mohla vzít? Podívejte, to byla zlá královna. Ona dýchá.
zrcadlo, řekni mi, kdo je na světě nejkrásnější? Vy, vaše veličenstvo, vy jste na světě nejkrásnější. Co tady děláš? Byla jsem oklamána. Ty jsi mne oklamal. Oprav to zrcadlo. Okamžitě! Dám ti vše, co mám. Mé zlato. Veškeré mé bohatství. Dokonce i svou korunu. Zařiď, ať zrcadlo znovu říká pravdu. Měj se mnou slitování. Dám ti sama sebe, jen mi pomoc. Budeš panovat jako můj pán a vůdce, jako král. A já tvá královna. Co? Zrcadlo, řekni mi, kdo je na světě nejkrásnější? Vy, vaše veličenstvo, vy jste nejkrásnější, to je pravda. Ale Sněhurka je tisíckrát krásnější než vy. Kdo si, dokud se z přilbu nesoudal? Přísahal jsem na svůj život, že brnění neodložím, dokud nevykonám jistý slib. Kde je Sněhurka? Přišlo 7 trpaslíků. Povoluji jim promluvit. Tak vy jste trpaslíci? Ha, ha, ha. Jsou malí, že? Ha, ha, ha. Vaše veličenstvo, prokázala byste nám laskavost a přijala tento malý dar jako důkaz naší oddanosti. Hezký.
hezky řečeno. Dali jste jí ten drahokam, protože má tolik povinností? Přesně tak. A musí je vykonávat, jak nejlépe dovede a nikdy nečekat či požadovat dík. Pak radši nechci být královna. Přenechám vám svůj trůn. Nemáš jinou možnost. Nemůžeš se říct úlohy, kterou ti určil osud. Ani my ne. I my máme poslání, které musíme vyplnit. Jaké máte poslání? Pomáháme lidem znovu nalézt hodnoty, které ztratili. Na prvním místě je to pravda. Je to velmi obtížné. A naše úsilí nemusí vyjít. Jeden z nás byl tímto úkolem pověřen, ale opustil nás. Nesmířil se s tím, jaký byl. Pravda pro něj byla méně důležitá než jeho sen. Jestliže se nevrátí, neuspěli jsme a veškeré naše úsilí bude zmařeno. Dej sem, ukáž. Tady je, podívej se na tu zlou ženu pozorně. Sedm trpaslíků přišlo. Sedm trpaslíků přišlo. Sedm trpaslíků. Musíš znát všechny její pohyby, každý tón jejího hlasu. Připrav se na její proradnost. Odkud znáš jejich podobu? Takové skvělé kopie. Královna. Kněz. A i... Můj kamarád. Kde právě jsi? Kdybych tak s tebou mohla zase mluvit. Andreasi. Řekněte mi, kde je. A co dělá můj tatínek? Prosím, znáte tolik věcí. Jsem si jistá, že to víte. Ano, znali jsme toho mnoho. Ale od té doby, co nás zradil náš kamarád, vidíme všechno méně jasně. Tentokrát mým nástrahám neunikne. Pozor, i zdi zde mají uši. Co když vaši poddaní zjistí, co jste udělala? Budu jednat chytře. Stejně jednou přijde den odplaty. Zbabělý slabochu. Hbitým koněm se dostanu tam a zpět během týdne. Nedělejte to! Už mě nikdo nezastaví. Zničím Sněhurku. Sněhurko, slib nám, že už nebudeš věřit potulným obchodníkům. Už jsem to slíbila. Ty nás nebereš vážně, Sněhurko. Překvapuje mě, jak máte stále pravdu. Taková chytrost. Vy neděláte chyby. Tak to není. Vzpomeň si na našeho kamaráda, kterého jsme vyslali do světa. To byl omyl. To je pravda. Chtěl se stát velkým mužem dvora. To si postřehla správně. Koukněte na sebe. Připadá mi, že děláte to samé. No ne, to mi ne. My určitě ne. Nemůžeš pořád předstírat, že jsi větší než jsi. Vždy dávej pozor na své kroky, buď opatrná. Už mi to neříkejte. Vždy jsem opatrná. Tady to vidíš, pícha předchází pád. Tak vám se ty čepičky nelíbí? Tobě by se líbily. Můj příteli. Vrať se. Vy, vaše veličenstvo, vy jste na světě nejkrásnější. Vy jste nejkrásnější. Vy jste nejkrásnější. Uf.
Podej mi ruku, Češku. Pomoz mi. Odpověz na mou otázku. Chceš-li, abych ti pomohl? Řekni, kde je Sněhurka. Daleko. Podívej se na moji nohu. Prosím. Co tam vidíš? Jenom tyčky a kolečka. Podívej se víc zblízka. Není něco zlomeného. Vypadá to, jako by se ulomil jeden zoubek. Pak je konec. Říkáš? Já vím, kdo jsi. Pomoz mi. Nejdřív, kde je Sněhurka? Daleko, ale znám tam tajnou cestu. Je nebezpečná, ale... Musíme ji zachránit, než bude pozdě. Království mého otce se říká, že pouze ten, kdo hrál šaška, může být spravedlivým králem. Šaškovi je dovoleno říkat lidem nepříjemnou pravdu. Pojď, tamhle ji najdem. Musíme to přejít? Ano. Pojď za mnou. Znám cestu. Musíme si pospíšit. Nemáme moc času. Rychle. Sněhurka je ve velkém nebezpečí. Tudy. Musíme tudy projít co nejrychleji. Proč? Nevidíš? Může se to zřítit každou minutu. Teď jsme pod řekou. Opatrně! Je konec. Ne, ne. A je to proto. Co jsi udělal? Já zradil jsem sám sebe. A chtěl jsem být velký, tak jako ty. A ztratil jsi to, čím jsi byl. Kdybych byl velký, měli by mě v úctě. Záleží na tom, jak jsi veliký. Ne, teď už to vím. A pravda je nade všem. A je to poučení od zrcadla. Teď jdi, pospěš.
Jdi za ní. Jdi. Ne, nenechám tě tu samotného. Musíš zachránit Sněhurku. Jdi, princi. Ale já neznám cestu. Já ti řeknu, kudy jít. Až opustíš tento důl, jdi rovně přes horu. Naše poslání je u konce. Ztratili jsme ho. Tahej! Děkuji, ty víš... Loď se utrhla z kotviště! Kam zmizela, vidíš ji? Musela odplout dolů po proudu! Rychle! Kdo ji odvázal? Jak se to mohlo stát? Upadejte, pospíšte si! Rychle, jak ji dostaneme? Udělejte tamhle, něco! Rychle! Podívejte, tamhle! Běžte! Tak udělejte, udělejte! Tamhle, podívejte se! Ne, pojďte! Tamhle! Doufám, že se nevnucuji. Dovolte, abych se vám představil, má drahá. Jsem doktor z Ruska. Přišel jsem do vaší země, abych léčil nemocné. O, drahá, ukaž, jak jsi bledá. Je toto dítě nemocné? Vím, co potřebuješ. Tu máš. Ne, zelené, ne. Jedno jablko denně, stonat budeš méně, to ti říkám. A doktor to ví nejlíp. Ale já... Vem si to, drahoušku. Nic pro tebe není lepší. I půlka stačí. Těch 7 malých gentlemanů je velmi znepokojeno tvým zdravotním stavem, má drahá. A požádali mne... abych uplatnil své dovednosti a ujistil se, že jsi zdravá a v pořádku. Ha. Není to tu útulné? Ano, jsou velmi milí a velmi pilní. To věřím. A teď sněz toto šťavnaté jablko. Dělej, co ti doktor říká. Bylo by neštěstí jí ztratit. Kdo to udělal? Někdo to přeřízl.
Hlídal si ji 3 dny a 3 noci. Vroucně si ji miloval. Náš kamarád zaplatil za svoji pošetilost životem, ale ukázal ti cestu k nám. Nezemřel nadarmo. Jak jí to pomůže? Je pořád s námi. A i když se asi už neprobudí, vzpomínka na ní zůstane v našich srdcích. Chtěl bych se jí naposledy dotknout. Zrcadlo, řekni mi, kdo je na světě nejkrásnější? Vy, vaše veličenstvo. Vy jste nejkrásnější. To je pravda. Vy jste nejkrásnější. To je pravda. Vy jste nejkrásnější. To je pravda. Je po všem. Vaše veličenstvo se naučilo pokoře. Pomoc! A nyní vás odvezeme do malého ženského kláštera vysoko v horách. Tam budete mít čas k rozmlouvání se zrcadly a k prošení Boha. Já jsem nejkrásnější. Za odpuštění. Já jsem nejkrásnější. Dát zrcadlo do rukou královny byl hluboký omyl. Doufám, že nám odpustíš. Mluvilo pravdu. Byla to jen povrchní pravda. Hluboká pravda leží hluboko v lidském srdci a mysli. Děkuji vám z celého srdce. Doufám, že si se mnou zatančíte. S radostí. Budeme vzpomínat na tvé výborné palačinky. Víš, že u každého jídla se nám bude po nich stýskat? Dej nám ten výtečný recept. Opatrně, nebo vám je půjdu udělat. A já vám také za všechno děkuji. Pa
Pane bože, to jsem já. To jsem já, že? Ano, to jsi ty. Vypadá to, že již nebudu mít příležitost hrát šaška. A kdo je větší šašek, ty anebo já? Počkejte na mě, slyšíte mě? Počkejte chvilku, počkejte, no tak počkejte. To je pro tebe. Děkuji. Dobře se o ní starají. Málem jsem zapomněla. Dostala jsem báječný nápad. Neustále se vám hroutí ty vaše přístroje. Budou se hroutit, dokud nenajdeme tvrdší materiál. Já bych použila něco jiného. Toto je například mnohem tvrdší. No to je jasná odpověď. Rubíny, ty to vyřeší. No to... Ano, máme jich spoustu. To vyřeší všechny naše problémy. Rubíny, rubíny. Hráli v českém znění Vladimíra Včelná, Ilona Svobodová, Martin Sobotka, Stanislav Lehký, Rudolf Pechan, Jiří Švarc, Bohuslav Kalva, Luboš Bíža, Tomáš Borůvka, Vlastimil Zavřel, Jan Šimik, Milan Bouška, Bohumír Starý, Miloš Mejzlík a další. Překlad Tereza Šátková, dialogy Růžena Erbenová, dramaturgie Lenka Šmídová, zvuk Ladislav Brotánek, střihová spolupráce Ivana Kratochvílová, asistentka režie Hana Zapletalová, výroba Marcela Tůmová, režie českého znění Zdeněk Hnilica. České znění připravila tvůrčí skupina Aleny Poledňákové a Vladimíra Tišnovského, Česká televize 1995.